Rainbow Breaker. Jo, jo. Tam budu se snažit. To jsem tady trošku někdo pátky. Tak to zvedni. Nepovídej, jo. Jo, to...
všechno, tam se vlastně přistupuje něco, co je těžce měřitelný, a to jsou takový ty, já nevím, ta hráčská dovednost, hráčská inteligence, to se může že jo, věkem zlepšovat, a vlastně tam máte jenom platní hráči, který jde pohromadě a vyhráváte díky, protože oni jsou ty, kteří jsou ty inteligenti, kteří tam něco vymyslejí. Pak tam máte ty běhače, bourače a ty prostě někdy s nima, jenom s nima nevyhrá. Hele, vypadá to také dobře, nebo když jsme tam? Hele, teď se dobře učí dovednost, nebo on je to i v podstatě jediný systém učení dovedností. To si zapamatujte, jo? To bude důležitý pro razítko. Takže představení a seznámení, co si pod tím můžu představit? Představení a seznámení. Asi když po někom něco chceš, když se naučil, tak bys měl říct, co se má naučit a jak to má dělat. No. A jakým způsobem to představujeme, tak na těch dovedností? No, jak to nejlíp ukázat. Ukážeme, co chceme. Kulturu teda sám. Já jsem předevčírem, nebo počátkem týdne jsem ukazoval nějakou atletiku, a říkám klukům, hele, tak ten lifting je takhle prostě, pak skipping. A celý jsem se s nima dělal, aby se na mě dívali a tak. Tak jsem si říkal, to byl bezvadný trénink. Pak za mnou přišel Eve, tak mě zatáhla za ruka a říká, hele, ty to neukazuj. No, nesmíš nikdy ukazovat. No, nikdy to nesmíš dělat. A říkám, to. No, nesmíš prostě. Nech je, jo, nebo jako to naznač, jo, ale nebuď tam s nima, jo, ale nedělej to pak s nima. Jo. Takže, a když to vy neumíte, jak to jde ukázat? Jak jim to ukážete, když to sami neumíte, nebo když to sami neumíte? Co? Špatně. No příklad. Jde ukázat. Andy. Sure. TV is here. TV is here. Get the shirt. You know the TV, it's money maker. Dobře, tak jste ukázali, co je ten nácvik. No? Míš, tak myslím si nějaké cvičení, kde ten míš bude chytat, že jo? Nácvik je, kdy on to vůbec poprvé si zkusí, jak dokáže to udělat. No. A typickým projevem nácviku je, že jim to bude hrozně energie. Protože on, myslím, když přijde začátečník, jo, tak ho hned poznáte, že on se na všechno hrozně soustředí. Jo. Tu přihrávku, jo, mám na ruku takhle, nohu vlastně, jak to mám dát a jak to vypadá. Všechno řeší furt, jo. A je to hrozně energeticky náročné, proto při nácviku oni jsou vyčerpaní, jo, když to chtějí udělat dobře. A je to něco nového pro ně, tak je to hrobání, jo. Tady už to píše, že je to energeticky ekonomický, jo. To znamená, že už to zvládáte, tu dovednost, a vůbec na to ani nemyslíte. Prostě letí balón a vy uděláte šup. Dokonce, říkal Martin Kafka, který je velký teoretikem, že tělo samo usiluje o tu energetickou ekonomii. Jo? O to, že ty věci, které dělá, ty automatizmy, že i systém, ne ten pohyb, ne ten síl. Jo? A tvořivost transfer, přenos do jiných sportů, ale proč to po mně chce, abych ty chyby dělal? Měl to vyřešit. Jde o to, že tím nalézáte svý, není úplně jasný, jo, tak třeba přijdete na něco, co je hrozně zajímavé. Dobrý den. Dobrý den. Tam máš rozhovor. Chcete nějaký rozhovor? Není tam nic dalšího.
na řadě. To je dětská porno. Dobrý den. Jakože jíte, jo? Zkus prosím tě, aby pak nebyla hrozná práce v tom střihách, tak zkus ne úplně stručně zase, jo, aby si odpovídal pěti slovama, ale aby to třeba jasně, minuty, aby se to tam dalo dát, jo, a zase na to úplně nějak nepřemýšlej, ale jo, jasně. Aby ty věty nebyly moc košatý. No. Ještě blíž ke mně, a jedu, jo. Tak tahle akademie, jak to vzniklo a co je vaším cílem? Tak vznikla na začátku roku, a to z popudu dvou přátel, mě a Honzi Macháčka a následně Ivese Perota, abychom udělali ucelený program pro děti a hlavně pro jejich rodiče, který by nás měl dovést k cíli, že by české rugby, jestliže se chce zvednout, tak se musí věnovat mládeži a po čase věříme, že absolventi téhle akademie budou jednak v reprezentaci, jednak budou opory v klubech, ale třeba podepíšou i nějakou reprezentační smlouvu nebo nějakou profesionální smlouvu a český rugby z toho vytěží nějaký širší záběr směrem dopředu a ne směrem dolů. Kolik máte dětí a jak vůbec ta práce s tím, je to pro vás puška nebo samej stůl? Tady na tom našem letním kempu máme 80 dětí, dvě nejeli, protože onemocněli těsně předtím. Museli jsme to uzavřít asi 14 dní předtím, protože už jsme neměli kapacitu na ubytování. To znamená, že v podstatě čekali jsme 40, máme 80, takže je to úspěch. Práce s organizací akademie je velká, je to hodně organizace, hodně technického zajištění, ale jestliže to někoho baví, tak si to ani nepřipouští, že je to náročná věc a mě to zatím doposud baví a myslím si, že ty lidi, kteří se na tom podílejí, tak taky, protože jsou tady v podstatě všichni dobrovolně. Vy jako tým trenérů, docela to je taková zajímavá sešlost, tak řekni jenom, který jména to dělají a třeba co si od toho slibujete? Samozřejmě tým trenérů vede Yves Perrot, po kterém je akademie nazvána, a to z toho důvodu, že Yves Perrot patří mezi přední francouzské odborníky v komité Loire a okolí Lyonu a již 15 let jezdí do České republiky školit trenéry, ukazovat jim nové trendy, ukazovat jim, jak mají pracovat s mládeží, jak mají trénovat a popularizuje
rugby a Francii u nás. Daří se mu to náramně, protože mluví asi 15 jazyky a čeština je jedním z nich. Na svůj věk, což je 70, je velice vitální a energický a je takovou studnící, takové té nevyčerpatelné energie, s kterou v podstatě čerpají ostatní trenéři, což je třeba Honza Macháček, který tady zároveň vede i trenérskou akademii, Karel Berunský a Robert Šimák, kteří zároveň mi pomáhají při vedení reprezentace do 16 a 17 let. Byl tu i hráč poloprofesionálního klubu Aras, dříve Saint-Étienne, Vojta Havel. Pracuje tu jeho táta, který ví, že práce s mládeží je to nejdůležitější, co se v této republice s rugby musí udělat. Doufám, že jsem na nikoho nezapomněl. Byl tu samozřejmě Martin Kafka, který nám spíš pomáhal v té metodické činnosti a samozřejmě vedl i skupinu trenérů v trenérské akademii, kteří se nám zapojí do toho programu, protože se na ně můžete podívat, jak pracují v praxi. A jako poslední nám vlastně přijel host z Anglie, Andy Chatter, což je šéf trenér akademie Newcastle Falcons, protože je taky rugbyový nadšenec a má rád české rugby a snaží se prostě podpořit ty mladé kluky v tom, aby jim ukázal, že rugby je multisvětový a že Češi můžou být stejně dobří, jako jsou Angličané, nebo Britové, nebo Novozélanděni. Dobrý. Fajn. Díky. A s tou akademií spolupracuji. Tak já to tam nedám, ale tak asi je to úplně jako v důsledku, je to jedno, ne? Nevím, jestli to taky, ale podle mě to je Andy Chuta. A možná se ho zeptejte. Ty říká, já to sám nevím. No právě, já jsem to jako foneticky, že jo, když říkal Chatter, no, tak Chatter, no. Mohli jsme dát úplně jiný jméno. Co tomu tady říkáte? Ne, ale jako tomu prostředí. Mně přijde, to hřiště jsem teda ještě nevěděl, ale jako... No, hřiště je normální, jako fotbalový, hezký a vedle takový tréninkový, ale to bohatě stačí, víš. Jak se ten... Prát na jednom místě, jinak... A na D1, no. Jak hrozej furt, tak... Ale projeli jsme... Máme haku. Čověče, jak jsme si tam sedli za ten stůl, tak jsme to objevili tam, že tam byl text, tak jsme si řekli, ty bude, to bude asi to. To překvapení, ale jsem zvědavý. No a moje překvapení je to, že... Je, tak to je hodně dobrá zpráva, protože hele, to je dokonce přímo měřitelný, jaká je, my na stránkách máme formulář na Slávy, víš, jako přihláška. A tam jako, to bude trošku složitější, protože to je v říjnu, kde je nejvíc. Já bych typoval Afriku teda, že to bude. Afrika, no, tam bylo 95 na poslední. Že jsem slyšel, že chce kandidovat Rusko, Argentina, jako kandidaturu chtějí dát, a chce dát Argentina. Brazílie, tam by bylo, že mají ty stadiony na ten potom. No, ale Brazílie to, a to vůbec nehraje, tak to by bylo tam. No, ní stadion, který by se zůstal na pelny. To musí hrát v Polsku. No, takže teď máme teda čas. Teď se nic neděje do tří, jo. Když tak si sedněte, tady tam. Včera přednášku všichni mají ty monotony, tam se to měli probovat za trénink. Začal na dvou týdnech v létě a teď už dělá normálně měsíc v lednu a měsíc teď celý červenec. Přesně má to, že rodiče platí a jede měsíc, tak už angažoval manželku ve všechno. No, no. A kde to dělá? V českém klubu to dělá. Já dělal, on má v českém klubu, já jsem dokonce že se zprávky. No, že to brali úplně na třetí kolej. No, až pak se uzvane se. Já bych se právě líbil, že to bylo přesně, víš, jako od Prahy, jako dostatečně daleko, ale taky dostatečně blízko. Já mu to řeknu, oni budou rádi, to nevím, jako... To by nějak bylo, dobře. Možná, že to někdo vyplnil za ně. Vyplnil za ně, protože došlo na nějaký ten jejich... Otázku ti nějak dám, abys mohl navázat. Jednoduchá, organizace tady toho kurzu, jak to nazvat? Tak celý týden je pečlivě připravený od
od prvního do posledního dne. Ještě vždycky děláme akční plány podle počasí a podle únavy dětí aktuální. Máme je rozdělené do kategorií a oni vlastně nejsou zvyklí na to trénovat dvakrát denně. Na to musíme dávat pozor, protože oni mají v klubech tréninky dvakrát, třikrát týdně a tady najednou na ně nastoupíme s dvoufázovým režimem, takže musíme jim do toho vkládat zábavu, trénink vynechat občas, aby se neunavili. Zejména ty malí, na nich je znát, že jsou schopni v půlce tréninku prostě se fyzicky vyčerpat tak, že už nejsou schopni vůbec poslouchat. Těm říkáme zajíci, těm nejmenším. No, takže také to vypadá. Ještě tam máme takový malý oříšek, protože tady máme zároveň kurz pro vzdělávání trenérů, tak to vhodně kombinujeme, aby si trenéři taky vyzkoušeli trénink, zejména pod vedením těch starších a zkušenějších trenérů a hodně to musíme nakombinovat do správných časů. Dobrý. Nazdar, kluci. Tady je klid. Tady můžem. Tady je klid. Dneska já Šabal konec, samozřejmě. Koho jste vedl Šabala? Já znám Šabala, byl perfektně. Protože já, když on začínal, on měl 18 let, začínal rugby a dřív on byl futbalista, a tak chtěl pastýc a tak dále. Pak on se stal velmi seriózně. On byl hvězda, super. A teď konec. A máme Michalak, super, znám taky, máme Trinduk, poprvé je Vietnamec u nás ve Francii, tatínek je Vietnamec, a matka je Francouzka. Tam netrefil ten kop ve finále. Ne, ahoj mami, ahoj tati. Čau. Ale zajíci, běžte, skočte pro nádobu na pičku. Karle, prosím, ten míče. Jaký? A vemte míče. Čup, běžte, vemte si míče ještě na odpoledne. Máme kříště? Ne, ty jsou to skříště, běžte pomoci. Zkus to. Tak
Zlatá pravidla. Dobrý. Čtyři. To stačí. Blbý, bolí to. A pak dresy, nebo rožižovanky, 20 míčů a tak a 9. Kuželí, 20 metrů na 10. Jděte domů, dělejte! Jděte domů! Jdem. Matěj, dělej! Musíte pořádně zlobit. Pořádně zlobte, ať je co natáčet, jo? Dohoda! Já myslím, že vždycky, že Karol je ven.